polovině května 2017 na několik dnů pracovně navštívil Aero Vodochody věhlasný japonský letecký fotograf Katsuhiko Tokunaga. So I've been working as an aviation photographer, especially for air-to-air, last 30 years. I've been accumulated more than 1,900 hours in the first jet. And I mainly work for aviation industry to take pictures. And this time, I have a privilege to come to a Czech Republic to take picture for ILO. Katsu, jak se mezi odbornou veřejností japonskému fotografovi přezdívá, nám prozradil i recept, jak být nejlepším ve svém oboru. Now the point of air-to-air picture, you have only limited time in the air. So important thing is to prepare everything before takeoff, to brief with the pilot carefully, and in the air you just need small adjustment. That is the key of success of the air-to-air photography. Na úvod se Katsu seznámil s českou krajinou z paluby letounu Aero AE-270 Ibis a byl spokojen. It's very hilly, green and we still have snow. It's just beautiful. Letecké snímky letounů L-159 Alka, L-39 Albatros, L-29 Delfín a demonstrátoru L-39 NG, včetně společných formací těchto letounů, Katsu fotografoval z kokpitu dvoumístné Alky, pilotované zkušebním pilotem Aero Vodochody Davidem Jahodou. I pro něj to byla zajímavá zkušenost. Ví, co chce, ví, jak toho dosáhnout, má v hlavě opravdu připravený plán, aby ty letadla dostal tam, kam potřeba. Ta fotka z toho opravdu byla nádherná. Začínali jsme už na ten dnešní den se připravovat včera, opravdu to trvalo několik hodin. Podle výkonu jednotlivých letadel, podle jejich možností, zbytku paliva, to znamená doby, kterou mohou strávit v tom prostoru, jsme zpracovávali takový, řekněme, takový jízdní řád, aby jsme byli schopni ty úkoly splnit. A poté jsme rozpracovávali, kdy, v jakých místech ty letadla, na jakém místě v té formaci budou, jak se budeme přeskupovat, kdo kdy bude dřív odlétávat, kde se potkáme, v kolik hodin. Je to opravdu náročné splánovat. Povely fotografa směrem k formaci jsou opravdu jednoduché a stručné, protože ten snímek je potřeba udělat rychle a rychle potřeba napravit nějakou aktuální chybu. Takže používá úsečné povely nahoru, dolů, doleva, doprava, číslo 2, číslo 3 je moc vzadu, moc vepředu. A já je co nejrychleji přenáším zase na ty jednotlivé členy formace, aby jsme co nejrychleji napravili ten výsledný dojem a on tu fotku mohl rychle dokončit. Zda se společné dílo japonského fotografa a českých pilotů podařilo, můžete posoudit sami.